Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady a Vítěz a jedeme do Kutné Hory. Přátelé, já tady nejsem od toho, abych řekl, že jedeme do Kutné Hory, ale jsem tady od toho, abych řekl příběh, co se včera odehrávalo na Praze 5. Přátelé, já jsem jel na Praze 5 a normálně jsem tam jel prostě na nějakou zastávku, nebudu to nějakým způsobem rozebírat jako zastávku. Prostě jsem měl tam mít pohovor na Praze 5. Jel jsem tam na tu zastávku a hledal jsem to jak blbec na mapách. Mapy mi úplně zamrzly. Lidi úplně mě zamrzly vůbec celkově mapy, takže jsem vůbec celkově nemohl mít navigaci, nic jsem nemohl dělat a říkám, že jako na ten pohovor jsem tam šel 2 hodiny, než jsme našli tu cestu, kde se mám dostavit vůbec celkově. Takže my jsme tam měli být ve 3, přišli jsme tam v 5 hodin. Neskutečný, byl sníh, hlavně sněžilo včera, takže to bylo opravdu neskutečný prostě a říkám, že jsem rád, že jsem tam došel. No a na, prostě jsem byl rád. No nicméně, já se tady rozloučím v tomto videjku a mimochodem toto videjko snad mi tam zůstane, nevím proč mi minulý video, kdy jsem já dělal živě, tak mě to prostě přehodilo, nevím, smazalo a přehodilo to a udělalo to prostě bordel, že prostě ne to. No takže se mějte. Užívejte zbytek dne, čau, já razím do Kutné Hory a doufám, že se vám tenhle ten příběh, kračoučký příběh, líbil. Jo, dokonce jsem tam měl i nějakého prostě člověka, který šel taky na ten pohovor samozřejmě a docela jsme se bavili, takže to bylo fajn. Zase na jednu stranu jsem našel nějakého člověka, který si se mnou bude povídat, tak jsme si cestou i povídali. Docela zajímavý příběh. Zatím se mějte, čau.